Máš si pohledit honem toho malýho, víš? Tak. Tak. Ty mu dáš dobrotu. Když jsi mu to dával, mu dává tu sušenku. Ne, počkej, že mu nedávej šli. Dáš mu granulku, dej mu granulku tam. On dá. No, pojď. Tak. No, bych za ním hezky, to je ona. Filipku, vodička. Tam už je tomu malá, dívej, tam tomu běž udělá malá hned. Tady tomu uděláme malá, pojď. Tady. Pojď, Filip, pojď, tady tomu udělí malá, takhle, jaj, jaj. Tak, malá. Jak mu malá? Jo, malinko, malá. Je tam. A tomu taky, kde je malá, tam je tomu. Mamo. Pojď, Fili, tam tomu děláš malinká, pojď. Tomu je taky malá, pojď. Tam tomu, pojď, malé, malá. Tak, opatrně. Pupí. No, pojď, je malinká. A nech vodičku, Filí. Malá, nebuď mi to Filí, malá, malá, ano. Filipku, nech to vodičku. Nech to vodičku, pojď sem. Tam, ano. To bych taky být? Jsi jak nějaký mecenář. Ty mudrc. Filipku, ne, budeš mokrej. Ne, nech to. Jsi trubku, teda. No. Filip, ale dost, nech tu vodu. Nasypeš tam granulku?